Letos jsme se po delší době dočkali odlehčené vlajky OnePlus také na našem trhu. V Číně nese jméno Ace 3. Globálně se jmenuje OnePlus 12R. Telefon, který má velice podivný mix výbavy. A podle mě hodně rozdělí uživatele. Některé totiž za dané peníze vůbec nezaujme. A pro jiné to bude ideální koupě, s kterou ušetří oproti dospělému OnePlus 12, ale dostanou, co chtějí. A já chci teď přejít na našeho sponzora, Surfshark. Ale ještě chvilku musím vydržet. Nejdřív začne. Na první pohled poznáte, že se díváme na nějakou verzi OnePlus 12. Ostatně vypadá 12R skoro stejně jako dražší sourozenec. Tvary, rám, modul fotáků, všechno skoro stejné. Jen nějaké detaily tu nejsou tak hezké. Nebo tu nemáme nápis Hasselblad. I odolnost je nižší IP64 proti stříkající vodě a dešti. Jak můžete vidět, telefon přežil. Je tu ovšem kovový rám, jenž mi silně připomíná třeba Pixely 6 a 7, co se tvaru zaoblení týče a jeho broušení týče. A nechybí ani hardwareový přepínač zvukových profilů, jako vždycky super věc. Záda mají být pak ze skla, ale bude hodně tenoučké. Mnohem snadněji se patlá a nepůsobí zkrátka tak dobře v ruce. Ale není to špatné. Rozhodně působí 12R pořád lépe než třeba podobně vybavená a drahá Galaxy S23 FE a lepšímu dojmu pomůže také daleko lepší haptická odezva. Není to úplně tak detailní jako u OnePlus 12, ale jsme dost blízko, což ji dostává mezi ty vůbec nejlepší na trhu, automaticky. Třeba takové reproduktory jsou potom hlasitější než u lepšího modelu, ale chybí jim hutnost. Jsou takové vykřičenější do výšek, takže bych raději poslouchal lépe vyvážený zvuk z 12, i když je více potichu. Hodí se určitě také zmínit, že 12R je krapet menší než lepší kousek, jelikož má 6,78 palcový LTPO a AMOLED display. Rozdíl je to ale zanedbatelný a v ruce to nepoznáte. Telefony působí úplně stejně a ovládají se úplně stejně, třeba v jedné ruce. Takže špatně celkem. Tento panel má bohužel stále výrazně zaoblené boky. Osobně bych je radši alespoň trochu narovnal nebo zakřivení zmenšil. Display má také 1,5K rozlišení a ne Quad HD. Avšak jinak je to velice podobný panel od Boe, jako má OnePlus 12. To znamená až 120 Hz, Dolby Vision HDR10+, jas 1600 nitů automaticky a 4500 nitů v HDR píku. Kryto sklem Victus 2 a stejná hezky pohodlně vysoko umístěná čtečka otisků prstů. Papírově to zní skoro stejně, ale osobně cítím pokles kvality obrazu. Není velký, ale OnePlus 12 prostě vypadá ještě o něco hezčej. Na druhou stranu má ale 12R stále jeden z nejhezčích displejů své třídy. Vlastně možná úplně nejhezčí, minimálně co se našeho trhu týče. Minimální jas je taky super, je šetrnější na oči, celý ten displej, funguje dobře v dešti, čitelnost super na sluníčku, není zkrátka nad čím brečet. Možná taky nad tím, že jste pořád nevyužili akce Surfshark. Už se vám stalo, že jste se chtěli na něco podívat na Netflixu, YouTube nebo jinde, ale obsah nebyl dostupný v naší zemi? S vpn si stačí přehodit vaší lokaci a můžete si pustit všude, cokoliv jen chcete. Především však pomocí VPN zabezpečíte připojení z vašeho přístroje a chráníte tak svá data i soukromí. Tohle všechno dobře znáte. VPNky jsou praktická věc, ale pokud jde o výběr, kterou používat, tak v kanclu sázíme už dlouho na Surfshark který má jen pro naše diváky zase jednou super akci. Za nižší cenu než jinde dostanete dvoufaktorové ověření, blokaci reklam a malvéru, špičkovou podporu a hlavně je Surfshark dle mých zkušeností rychlejší než ostatní. Takže neobětujete tolik zapnutím VPN pohodlnost používání. Ať se jedná o mobil, počítač, televizi nebo dokonce herní konzoli. A pokud jste koupy VPN dlouho zvažovali, ale pořád se nemůžete rozhoupat, Zabezpečte své soukromí se Surfsharkem, zadejte kód TechArena a získejte další 3 měsíce zcela zdarma. Odkaz najdete dole v popisku pod likem a odběrem. Stačí jen kliknout nebo klepnout. A teď zase k telefonu. Wi-Fi 7 tu je, ale Bluetooth je starší. USB pouze verze 2.0 a horší GPS -ka oproti OnePlus 12. V praxi jsem ale až na USB rozdíly nepoznal. Ale je to tu, tak to zmiňuju. Stejně jako procesor Snapdragon 8 Gen 2 s pomalejší pamětí UFS 3.1. To je stále na danou třídu i letos super výbava. Máte velice silný procesor, který dokáže díky obřímu chlazení rozjet velice hezky jakékoliv hry a výkon se udržuje dost dobře. Stejně tak prostředí patří mezi ty nejlepší na trhu. Oxygen OS 14 má parádní animace, všechno vypadá hezky, je to prostě moderní prostředí, které působí v běhu pod vašimi prsty parádně je velice příjemné ho používat a nic mi nechybilo vyloženě. Rychlost a plynulost není úplně taková jako u OnePlus 12, ale to není špatně. Přeci jen by měl dražší model působit líp a OnePlus 12 je v současnosti nejlépe běžící telefon, jaký jsem tu letos zatím měl. Je to hodně vysoká laťka. 12 Rko působí spíše jako OnePlus 11, což dává smysl, když se podíváte na výbavu pořád mezi nejlepšími, ale rozdíl tam je oproti dospělé 12. Pokud ho tedy dokážete vůbec poznat. Vsadím se, že většina lidí to nepozná a někdy byste měli přímé srovnání. Na tohle buď musíte mít vyloženě cit, nebo si ho vybudovat spoustou, spoustou zkušeností. Když takhle moc telefony neřešíte, tak to bude prostě špičková záležitost. Jo a podpora je tu trochu nižší. Tři roky velkých aktualizací a čtyři roky zabezpečení. A ne 4 plus 5 jako u dospělé vlajky. Potěší ovšem největší baterie v historii značky. 5500 mAh. Avšak procesor či display nejsou asi tak úsporné jako u OnePlus 12. Ve výsledku jsem totiž viděl v průměru vesmě stejnou výdrž u obou telefonů. Potuloval jsem se kolem 8,5 hodin zapnutého displeje na jedno nabití. Dva dny jsou tady hračka a je to naprosto excelentní výdrž. Plus je tu stále 100W nabíjení, které vás dostane za 25 minut z 0 na 100%. A nabíječka je v balení. Bezdrátové nabíjení tu ale nenajdete, stejně jako třeba kryt. Stejně tak tu nehledejte také teleobjektiv. Telefon má papírově stejné foťáky jako jeho předchůdce. jen se k nám bohužel nedostal, ale OnePlus Nord 3 u nás je. A foťáky má taky vesmě stejné hlavní 50 megapixelový senzor IMX 890 s optickou stabilizací a laserovým ostřením doplňuje pouze malý 8 megapixlový širokoúhlý snímač a 2 megapixelové makro. To nezní super, ale výsledky umí překvapit. Nejsou tu některé režimy, funkce a kalibrace barev jako u vlajkového OnePlus 12. Ať už je to Hasselblad nebo ořezáním výbavy, fotky jsou trochu jiné. Nemají zas takový charakter. Pořád je tu ovšem třeba ten nový EV ovladač expozice s pamětí, velice praktické. A fotky jsou podobné a překvapivě hezké. Je to trochu vylepšený Nord 3. Má přirozenější odstíny a vyvážení bílé, které se mi dost líbí. Software zas moc nepřeostřuje obraz. Tohle jsou vážně pěkné fotky, ať už se bavíme za dne, v šeru nebo večer. Dostal jsem několik krásných snímků. Na danou cenu bez dva výsledky. I dvojnásobný digitální zoom je hodně hezký. Ale pětinásobný digitální zoom už je na tenhle senzor moc. Jasně, je to za hezkého počasí použitelné, když chcete něco ukázat třeba na sockách, ale fotky hodné chlouby to vážně nejsou. Portréty jsou ale taky fajn a překvapil ten širokouhlý snímač. Je ostřejší a detalnější, než bývá zvykem. Na 8 megapixelů je to skoro až působivé. I fotky večer. Problém je, že rozlišení a velikosti senzoru prostě nelze maskovat softwarem do nekonečna. Ta hrubá kvalita tam není na danou třídu. Plus se teda nedaří moc vyrovnávat okraje toho šíra. Občas jsou hodně zdeformované. A to není úhel záběru ani moc široký, bohužel. Makro se může jít klouzat, přední 16-megapixelová kamera je takový průměr a umí jen full HD video, zadní foták umí 4K, pochopitelně, a video nevypadá špatně. Je celkem hezky stabilní, ale nevypadá zkrátka tak dobře jako u dražšího modelu. Potřebuje lepší kalibraci a méně artefaktů v trochu horším světle. Možná i Galaxy S23FE na tom bude líp. Možná. Tak pro koho tedy 12R vůbec je, když máme na trhu také OnePlus 12? Inu to stojí 24 000 korun. 12 rko vás vyjde na 17 490 korun ve verzi 16 lomeno 256 GB, 709 eur. To je solidní cenový rozdíl a pro určité typy zákazníků to bude tím pádem lepší volba. Dostanete totiž skoro stejný telefon, co se zážitku z používání týče. Má stejný software, přepínač profilů, taky parádní výdrž s rychlým nabíjením, super výkon, hodně povedený hlavní foťák a krásný displej. Jestli vám jde u OnePlus hlavně o to používání a samotný telefon, foťáky jdou stranou a bezdrátové nabíjení není nutnost, jo, klidně ušetřete. OnePlus 12R je ve své podstatě skvělé. A byť nemá třeba foťáky ve všem tak dobré jako Galaxy S23 FE, tak bych raději koupil 12R. -ko. I když FE teď hodně zlevnilo. Samsung ví, že to přehnal. Hlavní problém je ale třeba... Xiaomi 13 Pro s celkově lepší výbavou a 512 gigovým úložištěm, které má teď o 500 korun nižší cenu. To je asi jasná volba, pokud nepatříte mezi zaryté odpůrce systému Xiaomi. Navíc přijde v první půlce letoška v podobné ceně také určitě nějaká Motorola Edge 50 nebo Nothing Phone 3. Ještě je tedy moc brzy na to, abychom 12 rko někam zařadili. Zatím je to prostě super levnější verze vlajkového telefonu, kterou jsem moc rád používal. Zákazník ale bude řešit také cenu a loňskou konkurenci, pokud chce koupit něco nového hned teď. A potom by už 12 r potřebovalo brzy nějakou hezkou slevičku akcičku, aby se udrželo v konverzaci. Jakou vám dá třeba ten Surfshark teď? Akcičku. Tak prkněte. Dolů. Případně.